Společnost Orange & Green dlouhodobě pracuje s nejmodernějšími technologiemi, ať už to jsou síťové infrastruktury, datová centra, ale také prodáváme výpočetní techniku koncovým zákazníkům. No a k těmto všem službám samozřejmě poskytujeme také servisní služby. Většina našich zákazníků jsou malé, případně střední společnosti a ty samozřejmě mají malé množství počítačů a proto nemají vlastní IT oddělení. Nicméně tyto počítače stejně musí sami spravovat a to jim v podstatě bere čas v pracovní době. Často slýcháme dotazy na to, zda jsme schopni jim poskytnout řešení, které i bez vlastního IT oddělení a bez centrální správy dokáže tyto jejich problémy řešit. Společnost Fox Interior působí na českém trhu 17 let a zabývá se prodejem dřevomateriálů, ať pro velké firmy, tak drobné zpracovatele. Vstříc problémů našich zákazníků přichází Lenovo Solutions for Small Business, založené na Intel Small Business Advantage. Díky tomu jsme schopni našim zákazníkům nabídnout řešení automatické správy a automatické údržby jejich notebooků, které je zároveň nezdržuje od práce. Od té doby, co nám společnost Orange & Green dodala notebooky Lenovo s procesory Intel a řešením Lenovo Solutions for Small Business, založené na Intel Small Business Advantage, se správa a údržba provádí sama. Díky Lenovo Solutions for Small Business se například aktualizace operačního systému, zálohování dat, defragmentace pevného disku nebo třeba i antivirová kontrola provádí automaticky mimo pracovní dobu, takže během dne se mohou zaměstnanci soustředit jenom na práci. Následně se počítače vypnou, čímž nám šetří energii. Před začátkem pracovní doby se opět zapnou. Pracovníci se můžou věnovat plně své pracovní činnosti a ne údržbě počítačů. Pro nás je řešení Lenovo Solutions for Small Business zajímavé v tom smyslu, že dokáže právě malým firmám poskytnout řešení problémů, na které oni by nemohli jinak dosáhnout, pokud nemají vlastní IT oddělení.